Hezký den, vážení přátelé, zdravím vás z webu životbezhranic.cz. A dnes nová informace o tom, že v podstatě na web jsme přidali nový článek s názvem Pozitivní myšlení a další čtyři důležité podmínky jako nutný předpoklad pro váš úspěch. Pozitivní myšlení je jedním ze základních projevů lidí, kteří jsou úspěšní a zároveň předpokladem pro ty, kteří úspěšní nejsou, ale k úspěchu směřují. Zaznamenal jsem zajímavý fenomén. Lidé, kteří praktikují pozitivní myšlení, mají otevřenou mysl a jsou velkorysí, mají mnohem lepší startovní pozici, co se týče dosažení úspěchu v jakékoliv oblasti lidského počínání než ti, kteří pozitivní myšlení nepraktikují a otevření nejsou. Otevření lidé, kteří praktikují pozitivní myšlení, mají tendenci vyzkoušet více nových věcí, očekávají méně, že se něco špatného stane, méně se tak bojí, tím se do více věcí pouštějí, získávají více zkušeností a odpostupují ve svém životě kupředu. Lidé, kteří pozitivně otevření nejsou, prostě jednoduše stojí na jednom místě po dlouhou dobu bez mnoha zkušeností. Nevyvíjejí se jako lidé, jako osobnosti a prostě ztrácejí. Možná jste si také někdy kladli otázky týkající se toho, zda máte správné předpoklady pro úspěch. Většina lidí se dívá nesprávným směrem. Řeší to, jestli jdou na správnou vysokou školu, jestli vůbec nějakou vysokou školu vystudovali, jestli se narodili správným rodičům do správné rodiny, jestli se narodili nebo žijí ve správném městě či zemi. Jestli znají ty správné lidi. I když všechny tyto věci mají na úspěch určitý vliv, nejsou to ty hlavní faktory. Jasně, že pokud máte správné kontakty nebo vaši rodiče mají vliv na ve vaší komunitě, může vám to pomoci dostat se k tomu, k čemu chcete dříve a rychleji. Na druhou stranu, všechno vyše zmíněné nemusí mít a doslova ve všech vyše uvedených věcech může být vaše situace, realita zcela proti vám a přesto můžete uspět, zvítězit a dosáhnout čehokoliv, čeho chcete. Můžete svými výsledky převálcovat lidi, kteří mají vysokou školu, kteří se narodili do správné rodiny a ve správném místě a zemi. Jaké jsou tedy dobré předpoklady a charakteristiky, že někdo bude úspěšný, zatímco jiný ne? Jestliže vás toto téma zajímá, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Těším se na vás na druhé straně a přeji vám krásný den. Naschledanou.